Toto bude speciální video, kde ukážu moje spíš nové studio. Pojďte se podívat. Takhle vypadá moje herní doupě. Židla krásná. To pustíme si do sluchátek hudbu. Vidíte, slyšíte z mých modrých sluchátek. Pak tu mám sledovač videí, kde mám třeba videa. Někdo se mi oznání. Jo. Takže vidíte, toto mám na sledování videí. Tady mám PSPčko, pak tu mám kabeláž, kterou bych mohl hodit někam. Neuvidíte nic. Tady vidíme kabeláže. Mohly by aj vycházet videa jakože z tabletu, ale musel bych si založit druhý channel. Což by bylo super, založit si nový channel. Musím tam dám svůj starý, co mám tady na tom, a zkusíme to. Takže vidíte. Ale my jsme říkali před sválením, takže toto studio je moje. Udělejte si své studio a budete to mít lepší. Takže zdar.